Čus, jsem Švrýka a dneska lidi tady máme úplně totálně zbrusunovou sérii Smaky. Čusík. Máme to tady lidi, dneska vidíte u nový série, která se jmenuje Vodní svět a jde v podstatě o to, že máme skyblock v podstatě, ale jsme pod vodou, pod mořem a kolem nás není nic jiného než jenom voda, tady dále nějaký šílený stvoření, nějaký žraloci a podobně, vidíte, tamhle to vydává nějaký sonický puls, nevím co to je a nesmíme chodit ven. Nesmíme chodit na vzduch, protože je toxický a no prostě nejde to dobrý. Jinak, máme tady teda takovouhle krásnou kopuli a ano, Maki nám teda začíná krásně kopat, jež už hezký dřevo. A co jsem se tak koukal, Maki, můžeš použít ještě tu klávesu, nechceš to použít, abys to vykopala všechno najednou. My jsme si tady na začátek nastavili klávesu na to, že vlastně my můžeme zničit všechny možné věci, třeba nějaký určitý bloky, vlastně jenom pomocí toho, že to vlastně budeme držet, tu klávesu, tak zničíme komplet všechny ty bloky, jo. Což je celkem cool, najednou se mi to celkem docela dost líbí. Ale, co chci jenom říct, naším cílem v této hře, v tom modpacku je udělat si samozřejmě nějakou úplně totálně šíleně velkou nějakou základnu pod mořem. Samozřejmě budeme prohlížet i různé lokace pod tou vodou, protože si můžete všimnout, že třeba tamhle dole, vidíte, tam jsou prostě nějaký kopule, nevíte, co to je, to vypadá jako stromy prostě podvodní, nevím, co to je. Třeba podvodní i stromy. A jako jo, fakt to tak vypadá. Jo, asi jako jo. Já můžu i vlézt takhle do vody, ale teda teď, jak je to má, tak nevidím vůbec teda jako nic. To je docela jako takový až děsivý. Tamhle máme nějakého delfína. Před chvilkou jsem viděl by the way delfína, jak ho pojídal žralok. No, byl to docela vtipný. No, to mi bych se možná nesmála, ale dobře. Vůbec nevadí. Tak či tak, třeba tamhle máme dokonce i nějaký dungeony nahoře, ale jelikož je to teda nahoře, tak tam bohužel nemůžem. No, bude to jako docela dost zajímavý, osobně jako koukat na to, co tady všechno teda jako nalezneme a podobně, no. Takže jsem na to fakt zvědavej, máme tady strašně moc questů, Maki už tamhle dělá nějakou čestku, můžeme se podívat pomalu jistě na questy, co už teda Maki jedko splnila. Vlastně za ty questy většinou dostáváme nějaký C-Bucksy, což jsou vlastně takový jako peníze, takže za mě jako ideál. Takže teďko krásně jenom odklikáme. No a my doufáme lidi, že se vám tato série bude líbit. Takže pokud se vám bude líbit, určitě nezapomeňte hodit like. Tato série by měla asi nejspíš, už tě uvidíme, jak to jako budeme stíhat, ale mělo by to asi nejspíš vycházet dvakrát v týdnu, v pondělí a v pátek. Dneska je pátek, takže první díl. Takže jo, doufáme, že se vám to takhle podaří. A Maki už to krásně jako zase zničila. Jo, musí se nechat, že to je fakt hodně rychlý. Právě, já jsem jako rád za to, že to vlastně takhle rychle se dá jako kopat, díky bohu, že tady tahle ta klávesa, hele, už to zase vykopalo, tady vyrostlo. Já to schválně zkusím vykopat právě taky a jsem, teda musím říct, teďko mi tak napadlo, Maki, já jsem strašně rád, že tady není nějaká věc ve stylu, že tady musíme dělat nějaký kyslík. Protože jsme pod vodou, že jo? No, to je pravda. To je fakt tak super, že jsem ty jo, říkaj, proč si teda dala ty vajny? Tady. Jo, to bylo za quest. I takhle. No, já to teda taky kouknu na ty questy nějak to teda jako uděláme. Mám tady koukám samozřejmě i krafťák na tyčce, koukám woodcrook, tady koukám, že Makina asi nejspíš i vykraftila, viď? Jo, jo. Nějakou tu, nějaký to tady všechno můžeme od cvakat, jasně, ježišmarja. Asi budeme muset si vendo, ale stejně někde prokopat džuznu, nejlépe asi úplně dole někde, asi tady. No. A budeme muset dávat i věci do vody, tam jsou questy, že jo? Jo takhle, no ale nějak to teda jako potom uděláme, ale já myslím, že třeba, já jsem někde viděl i video, že vlastně týpek tam měl třeba, že šel má tudy, prostě šel má tady to otevřel. A no dobře, ale tak nechceš to mít otevřený takhle, že jo? No jasně, ale uvidíme, těžko jako říct v tomhle tom stylu, jak to vlastně tady třeba je dělaný, jestli třeba tady nejsou nějaký věci na vysávání vody, viď? No já nevím, jako, vody. Neříkej, že by to nebylo špatně. Jo, to jo. No, nicméně teda máš, ty teda máš ten kruk, takže jsi získala teďko teda tu, no, jak se jmenuje? Červa. Červík, no, červíka, ano, takže červík to teďko tady teda krásně může teďko spapat, jinak já bych to si měl asi zadělat tady tyhle ty díly, protože mi to bylo docela už jako štve, jak tady furt padám jak dement. já to jdu radši zadělat, jo, tady to krásně zadělám, co víš, pak? Víš, co jsem vždycky zbožďovala v některých sériích nebo v některých modpackách? No. Že máš ten crafting u sebe. No ty tyčku, já jsem ti teďko říkal, že tady crafting na tyčce. Já, sorry. V pohodě. Hlavně, že máme crafting na tyčce, to je důležité. Jo, to je dobrý.
Sice nevím, jako, že se nám to jako tady hodí úplně extrémně, že fakt hodně daleko chodíme, jo? Ale jinak v normálním světě je to fajn, si myslím. Dobře. Nicméně, hele, teď jsem zjistil, že ty můžeš získat water breathing na 25 sekund jenom pomocí toho, že si vezmeš lahvičku, že si vezmeš mističku a tu mističku naplníš vodou. Sakra, co to je za kravinu? Ale teda já osobně se přiznám, že vůbec nevím, jak to mám teda naplnit, protože tady teda v tom questu je napsáno, nebo ukázáno, jak to máš vytvořit. No. Že máš tady jako fluid the item recipe, že máš jako jenom tu mističku a vodu. A z toho máš water bowl. Ale jak to máš sakra udělat, to teda tady už nikdo nepopisuje. Jo, takhle! To je totiž úplně zbytečný. Víš, jak se to dělá? To by stačí, když to naházíš prostě do toho, do té vody a máš to. No teď, proto jsem říkala, že je fajn mít vodu. Jo, ta je dole. Voda a když tak je nějakou důležitá. Si potom si ji sama nějak jako vezmem. Nicméně tady máš teda další ty dvě, ne lahvičky, ale mističky. A ty nemusíš dávat, dej si to hezky takhle. Dobře, jako bude to určitě potom potřeba, věřím tomu. Takže já tady samozřejmě zničím ještě další strom. Uvidíme, kam se dneska jako dostaneme. Já jsem fakt zvědavý, jako co tady všechno bude ještě za ty věci, protože vypadá to tady fakt jako velmi, velmi, velice, nebo jak to mám popsat prostě. Prostě modpack vypadá, že je velký. No. Jinak máme postýlky. Super, znamená, teďko koukám, to tady odcvakávám, takže můžem si... Máš, že se mi postavil strom přímo před ksichtem. Můžem se takhle jako odcvakat a můžem tím pádem ještě udělat si nějaký driftwood log. Mm-hmm. To se dělá pomocí toho, že vezmeš normálně klasický logy a hodíš to do vody. No vždyť proto jsem říkala, že potřebujem tu vodu. Dobře, v klidu. Dobrý, ale je to celé zajímavé, jakože ta voda je teda evidentně nějak jako úplně totálně šíleně taky toxická, nebo jak to mám jako chápat? Já nevím. Zatím to budem brát, že to je voda, protože zatím líst do vody nebudem radši a třeba postupem času zjistíme, co ta voda jako je. Dobře. No. Ale můžem asi roztřískej dole ten celý ten jakoby 9 blokovej to na tu vodu, protože ti udělám, jak se to jmenuje, fishing rod. Jo, takhle. Počkej, my jsme tím pádem udělali jednu celou kapitolu, koukám, dobrý. No, jsem rychlá. Dobrý, takže fishing rod je hotový, a co se stane, když jsme dostali za tu kapitolu, tak taky dostaneme nějakou odměnu jako velkou, nebo asi spíš ne. Jinak koukám teda, abychom teda dál pokračovali, tak je tady nějaký wooden tech, takže můžeme teďko začít ještě s tím, můžeme si udělat dřevěný hopper. To je fakt divný. Dobře, takže uděláme to teda jako klasický hopper s tím rozdílem, že potřebujeme jenom normální klasický plenky, takže já udělám teda ten dřevěný hopper. Možná tam bych mohl dát i tyhle ty bloky, uvidíme, počkej, schválně. Jo, funguje to stejně, takže dobrý. Mám teda dřevěný hopper. Já jdu rybařit. Běž maky rybařit. Já udělám síto. Dřevěný. Na to potřebuji... Myslím, že jsi mi to rozbil. Ne, ještě ne. Vlastně, teďko koukám, jak ty to tam ničíš. It's a trap. Co to tam teďko najdou, si udělal nějaký advancement, zatím až to koukám, zajímavý. No, hezky tam rybař a bude to fajn. Doufám, že nám akorát jenom nevyleze tam ten žralok dovnitř, jo? Já budu doufat, že ne. To by bylo hodně špatný. Dobrá, potřebuji teda docela dost dřeva, takže já teďko tady teda zničím nějaký tyhle ty bílý listíky, vezmu si to dřevo a uděláme teda samozřejmě tady nějaký to síto a můžeme pomalu si teda začít přesejvat. Maky, na co jsou vůbec ty červy jako dobrý? Děláš z toho ty stringy. Jenom takhle ničemu jinému, jo? No, hodíš je jakoby do stromu a oni ti zbělej ten strom a máš stringy. Já jsem si právě jenom říkal, jestli jako k něčemu jinému ještě náhodou třeba jako nejsou, víš? Ty samotný červy třeba jako na jídlo a takhle, víš? Tyhle myslím si, že asi ne. Je celkem škoda, na jednu stranu. Myslím, že by to bylo fajn aspoň na jídlo, veď? Jo, určitě by ses chtěl tady celou dobu živit nějakýma červama. Mňamka, ne. Jinak pod náma je delfín. Tak si ho užijí, dokud neumírá. Jako fakt je jako chudák, ty delfíni jako jsou fakt úplně totálně šikanovaný právě těma žralokama, jo. A až někdy toho žraloka uvidíte, tak fakt jako přesvědčíte se lidi o tom, že fakt jsou strašně hnusný. Fakt jako já jsem jednoho viděl, byl to fakt humus. Nicméně, Maki, mám jedno síto. Super. Síto hodím třeba sem, why not, ale nevím, co v něm budeme přesejvat, protože momentální chvíli nemáme podle mě co.
Takže na to asi přijdeme možná v těch questech, koukám, hele. Oak Seaf. A jo, jasně, a ještě musím dělat teda ten string mesh. Jakoby to je taková ta věcička dovnitř, jo. Hele, máme ty viny? Jak mám udělat normálně vine? Jo, tak jasně, takhle. OK, z... Jo, počkej, ale to je z těch listíků, ale jak mám sebrat listy? No, já ti dám ten. Na to, na listy. Jo, ty máš tady tu věcičku vlastně. No. Jo, ty, počkej, ty máš takhle, dobře, jsem na to zapomněl. Mám dřevěnej, jo, Maki. Jinak je pode mnou ten žralok. No, koukám teďko na to. To není moc dobrý. Dělají to fakt jako hnusný zvuky, ale ten delfín jde aspoň za tebou, tak to je fajn. Tak já teda zkusím udělat nějaký to první síto, pokud se mi to teda samozřejmě podaří, já myslím, že snad ano, asi... Ano, já si myslím, jo. Že jo, no vidíš. Mám to. Šikovnej. Tak, síto jsem teda tam dal do toho a teďko se teda přesvědčíme o tom, co teda v tom teda mám jako by sítovat. Sapling? Ne, to ne. Počkej, you can see... Ne, listy v tom mám z toho dávat. Jasný, jaže vtf. No tak dobře, tak teda já musím teda samozřejmě nechat vyrůstat se znova strom. Dáme tam teda listy, uvidíme, jak to teda bude fungovat. Mm-hmm. Doufám, že teda jako dobře, například mám zrovna jeden list ještě, tak já ho tam teda hodím. Tak, jasně. A já jsem koukal, že dokonce právě pomocí toho jednoho tlačítka... Co to mám, sakra? Pomocí jednoho toho tlačítka můžete dokonce i sítovat víc věcí najednou. Takže to je fakt dobrá věc, jenom jak já jsem teďko teda bohužel dement zničil ty listy, aniž bych jako chtěl, no nevadí, nicméně či už na to, co mám, Maki, jo? Jungle Seed. Nevím, co to ale sakra je, koukni se. To není jako klasický nějak sapling. Máš to v česce. Myslím, to spíš přijde, kdyby to byl nějaký tyjo, nějaká bakterie. Ježíš, a jo. To je fakt jako humus, teda ti řeknu. Takže uvidím, jako to ještě bude zajímavý, co tady vlastně reálně jako budeme takhle moci dělat. Jinak, jak jsi udělala ty nůžky? Kolečko uděláš, dáš 4 do, jakoby do kosočtverce. Ano, to mám, wooden gear. Vytvoří se ti kolečko, ano, dáš kolečko a 2 logy vedle. Logy? Ne, klasický, jakože plinky. To se mi právě nic nedělá, víš? Takový jako zvláštní, jak teďko trošku nechápu, proč... Otevři si normálně svůj crafting, jako Ečko, jenom. No. Máš ty 4 místa, nahoru vlevo dej to kolečko. Ano. A jo, jenom... Jo, mám to. Nevadí, já jsem to zničil. Teďko mě zajímalo, jak jsi to dávalo. No tak já to dával do klasického craftingu a dával jsem to do prostředka a potom se to dal na stranu někam, že jo? Jak jsi říkala, dej to vedle toho, viď? No nevadí. Nicméně, já jsem... Hele, spruce seed, koukej. Máš to tamhle, jsem ti hodil. A dokonce ten, hele, žalud. Oak seed. Žalud je oak seed, hustý. Hele, zkuste třeba něco takového tam dát a třeba bys to ten strom mohl vyrůst. Vždyť jsem ti to zasadila. Ono se to najednou takhle změnilo? Ano. O, tak to je super! Takže fakt z toho získáváme takhle další... Ty jsi dělal trapdory? Ne. Divný, já to měla v inventáři. WTF? To je trošku divný, teda jako nechci nic říkat, jako teda jako... No, trošku. Jinak musíme mít všechny stromy. Jo, na ten quest, no právě. Zatím teda evidentně jako je všechny nemám, protože, no já jsem z toho teda nechci říkat, moc toho teďko jako nedostával. Teďko jsem dostal teprve nějaký jako první věci. Mm-hmm. Zatím teda dostávám samý žaludy, jo, takže... To nevadí, žaludy jsou taky dobrý, teda kdyby se dal jíst. No, nedaj. No právě. Velká škoda to je. Kdyby se mi aspoň někam ukazoval nějaký ten progres, ale počkej, já už to možná vidím, hele. Mám spruce wood, oak seed, dark oak, akáci a birch. Mm-hmm. Co nám ještě ale zbývá? Počkej, tak my potřebujeme přesně ty seedy, jasně. Jungle, akácie, dark, birch a spruce. Jungle mi myslím, že chybí, jo jasně, hele, jungle jedinej. Takže ten musíme teda jako nějaký dostat tady právě z tohohle, takže drž mi palce, abych tam dostal ještě jungle. Chybí? Jungle. Jungle už máme. Máš jungle? V tom případě teda... To byl jako ten první, že jo? Aha, a jo, jungle seed. Dobrý, jak paráda, já jsem na to zapomněl, sorry. Jo, Maki leží. A super, hele, spruce wood, teda spruce sapling mám. Tak jo, já tam zase dám ten jungle. Jasně, dej tam právě nějaký jiný. Já ti tady dám teda další tyhle ty žaludy a pak mám u sebe ještě akáci, dark a birč a spruce. Spruce vlastně už máme, takže ten nemusíme. Jdeme spát, Maki, pojď.
Já. Tak ještě nejdem spát, já už ležím tady na zemi. To nevadí, tak se doplas do té postele. Může začít nový den. No, tak dobrý. Je paráda. To je to nejlepší, co může být, fakt jako to máme strašně s makinou rádi, když stačí, když se vyspí jenom jeden a je to hotový. Dobrý, takže jungle mám teda taky. Počkej, vám stačí kolem toho, když chodíš a máš to začne to víc růst, nebo rychlejc. A je to s tím shiftování, nebo jenom chodíš? Myslím, že chodíš. Nebo běžíš? Jo, shiftování tady není. Běhám. Hele, ty musíš běhat. Jo. Jak demen, ty musíš běhat prostě. Kolem toho, dělej, postav se. A řekla bych, že spíš shiftování. Přijde, že shiftování tomu nedělá vůbec nic, ale vidíš to sama. Teďka to dělá to, když vidíš ty partikly, neběhej, ne? Jo? Nevidím, až teprve když začnu běhat. Já je třeba nevidím, když ty běháš. Tak to je divný. Tak možná každý vidí ty svoje. No, teďka vidím ty svoje, vidíš je? Ne. No, tak já je vidím. Dobrý, tak hezky to nech teda vyrůst. A měl by to být teda podle mě předposlední strom, to je ten Dark Oak. Ten Dark Oak by neměl být snad ve čtyřech? Asi ne, viď? Musí být ve čtyřech. Ale problém je, že já nemám další ten, dirt. No, tak zatím tohle počkej, nemusím dělat. Dark Oak sapling, najednou task complete. Dobrý. Tak vtf, ale ho stačím to takhle vzít, takže super. My no, tady jak dementi. No, my dementi to tady jako furt neustále takhle zkoušíme, no nevadí. Dobře, tak já se pár teda na ten quest, co jsme teda teďko splnili. Další penízky, děkuju do kapsičky. Tady Makina taky něco ještě splnila, udělala si potom ten flopper, to je vlastně vylepšený, jakoby ten hopper. Koukám, place a flopper into the sea and barrel underneath, this will fill the barrel with water. Oh. Počkej, jestli chceš mít barel plný vody, tak stačí dát barel do vody a pod to, nebo nad to dát ten flopper. Mm. Takže, když tak potom někdy. Nicméně, mini dirt factory, abychom měli konečně dirt. Press R on dirt will show that materials can be used on barrel to make a dirt. Počkej, takže dáme R-ko. A neděje se teda vůbec nic. Možná asi nejspíš fakt musím mít ten barel v té vodě. Nevím, dělala jsi to tady nějak? Ne, nedělala jsi to. Potřebujeme teda nějaký ten flopper a potřebujeme barel. No, no, mám barel. Dobře, a ten flopper máš? Jo, to je tady. Dobře, tak dáme to teda do vody, nějak to teda tam položíme. Prej stačí, když dáme flopper a přesně pod to dáš barel. Proč se nemohla dát první barel? No tak kam bys ho pokládala, protože on musí být pod vodou. No tak teďka. Nebo já nevím, zkusíme to když tak nějak udělat ještě jinak, jo, pokud by to teda samozřejmě... Hadě, už to tam máš. Okej. A funguje to nebo? Možná, ale tak to zkusíme ještě vykopat. Já nevím, teďko je to taky jako podivný teda, jestli náhodou i ten flopper nemá být úplně kompletně ve vodě teda. Tak na tohle jsem teda fakt reálně jako teďko zvědavej. Doufám, že mi tady nic nezabije. Ale já tady hodím nějaký blok. Hop. Počkej, on se to nepoložilo, takhle. Flopper. A barel. Kurňa, já ho dal vedle, do izleden, ne to! Vzduch potřebu. Já si furt nemůžu zvyknout tady na tyhle ty věci v tom Minecraftu, jak to prostě neustále, jak to říct. Ti v reálu by se stopil. Jak jako jo, ale je to otravný. Jo, v pohodě lidi, kdo se topíte, tak je to pěkně otravný. Hele, nemáš sekerku, nebo já si rychle udělám? Mám sekerku. Protože mě se to tam dole podělalo. Dal jsem to trošku vedle. Dobrý, už se to dělá. Pojď. Vykopej to, dělej. Jinak bacha, po tebou plavou ty žraloci. Fuj. Dobrý, hele, dal jsem to teda do té vody. Teďko zničím tady tyhle ty dvě věci a já doufám, že jsem tam dozdol teda nalil nějak... Hele! Vidím. Fakt, že to funguje. Jenom teďko, co teď ale? Já si mi teda vůbec jako nevím, co dál s tím flopperem. To je sice super, ale já nevlezu. Dobrý. Dobře, koukám teda na ten barrel. Can be used to make dirt by placing organic materials into it. Aha! Dobře, takže... Takhle teda můžeme získat vodu. Maki, uděláš ještě barel jeden? Nebo ho udělám v rychlosti? Udělám ho. Já totiž nevím, jak on se přesně dělá, že jo? No já ti ho udělám. Dobře, udělej jeden barel a dáme do toho prej organický věci a prej se z toho udělá právě dirt.
Mhm. Já jsem teda myslel, že jsi to udělal teda jako tam dole, no, tamto. No, máš ho. A no. Polož ho, stačí. Nevadí. Tak a Barel, když tak hodíme tady někam do rohu, přece jenom jako tady máme takovou lokaci, které, ve kterých furt neustále něco děláme. Jo, hele, já se jenom má kompost v podstatě takovej, že jo? Jo, jasný. Můžu tam dát i dřevo? Nemůžu. Tak asi nejspíš můžeš takový tam ty dávat, listy. Můžeš tam dávat listy, můžeš tam dávat i saplingy a tak. Jo, a vajny ne, no, tak to je celkem zajímavý, když to je taky organický. Nevadí, dám tam teda listy a hele, hele, už se to předělává. Už to bude, nebo možná za chvilku teda doufám. A dobré, tak tady to musí zase chviličku počkat, no ale hlavně, že z toho už bude mít dirt, počkej, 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 super, a když mám prý na to dát, tak teďko reálně nevím, jako k čemu jsou to mini dirt faktory. Můžeš to taky udělat, dirt. Tak to je zajímavý, no dobrý, jo, hele, máme z toho dirt, takže máme teda udělat teďko 16 dirtů, ale to bude asi na deal, viď? Asi jo, bych řekla, musíme tolik, fakt jako tady... tolik věcí nemáme. No, ale hlavně je, že budeme mít teda jako víc toho dirtu a můžeme dávat potom teda jakoby udělat i větší stromy, nějakou farmu a prostě pak budeme držet vlastně to, já to mám nastavený na F-ku, vlastně tu jednu klávesu, tohle to myslím, a vlastně můžeme znižit kompletně všechno dřevo a máš to vyndaný, že jo? Mhm. To by mohlo být celkem, podle mě dobrý, protože na začátek si myslím, že je docela fajn, nebo... Jo, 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 jo. Líbí se ti to, je to fajn. Dostali jsme se celkem daleko na nás dva. Na nás? Pravda, ale. No, takže tak, já bych to viděl, že tady to asi dneska ukončíme. Příště budeme samozřejmě pokračovat dál. Mohli bychom to třeba možná i tady potom nějak rozšířit, nebo těžko říct, co tady vlastně ještě příště jako najdem, protože je toho tady opravdu hodně. Dokonce potom i nějaký, možná tady budeme i nějaký nástroje. Stonehammer koukám, že tady budeme mít nějaký, tady dokonce i nějaký, nějaký další věci tady jsou. No, je toho tady fakt hodně, vidíte sami těch questů. Dokonce je tady Twilight, dokonce, jo. To bude hodně zajímavý. A dokonce tady i questová linie Ocean Exploration, takže my opravdu budeme muset normálně tady objevovat celý ten oceán, což začíná teda tím, že dokonce si uděláme i jako věci na sebe a takhle a hej, no vypadá to prostě dobře, vypadá to dobře a že těším se na to. No, nebudu to zdržovat lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud máte like, uvidíme se příště, tak zatím, čus! Čus!